Během prázdnin se podařilo v našem městě realizovat řadu investičních akcí. Pojďme se podívat na některé z nich. Mezi nejvýznamnější akce i z pohledu objemu finančních prostředků patří rekonstrukce elektrorozvodu na základní škole generála Klapálka, která je těsně před dokončením. Tam se zítra zahajuje přejímka a do pátku teda by škola měla být vyklizená a mohlo by se komplet všechno připravovat na to, aby příští týden mohli děti přijít do školy. Další akce, která je už dokončena, je dětské hřiště zase u školy Václava Havla. Tam už je to úplně hotovo, tam se dodělávají kosmetické úpravy, nějaké sítě a takové věci. Mezi další akce patří budování přístupové komunikace k nové bytové výstavbě na Hostibejku. Tam se nám bohužel to trošku prodloužilo, protože nám do toho se nabourali archeologové, protože tam našli nějaké pozůstatky jakési nějak dávné kultury, takže tam se nám to o nějaký měsíc ty práce trošku pošouply, ale je tam teda časový harmonogram postavený tak, že to nebude mít vliv na dokončení stavby. Úpravy prostoru před kulturním domem Vltava jsou již před dokončením. Probíhají zde ještě drobné závěrečné práce. Z dalších akcí, jež se právě začínají realizovat, jmenujme úpravu prostoru kolem kostela a městského úřadu, která se dotkne mnoha obyvatel města. Rád bych teda na základě této akce upozornil občany, že tam budou určitě nějaká omezení pro chodce, takže aby tomu věnovali pozornost a řídili se teda dopravním značením, aby teda nám neběhali přes stavbu a se někomu něco nestalo. Podle plánu probíhá také rekonstrukce veřejného osvětlení v Mostní ulici v Lobečku. Stavba by měla být hotova v nejbližších týdnech. Jestli už si občané mohli všimnout, tak už se dělají definitivní úpravy těch zelených ploch, už jsou osazeny stožáry na půlce, asi zhruba na půlce komunikace a ten zbytek by měl do konce měsíce být hotov. Na Hůrce probíhá úprava břehu Zákolanského potoka poblíž můstku v Chelčického ulici. Tam se dělají takové kamenné schody a takový přístup zase k vodě a upravuje se ten břeh. Tam je tu otázka, já si myslím, že během září určitě ta akce bude dokončena. Během července zmizela budova staré školy mezi knihovnou, radnicí a technoparkem. Co vznikne na jejím místě? Tento objekt byl prodán paní doktorce Získalové na vybudování zubarského střediska. Byl na to zpracován projekt. Když pak investor udělal sondy do zdiva, tak přišel s tím, že by bylo jak ekonomičtější, tak i teda ze stavebního hlediska jednodušší ten objekt zbourat a postavit ho komplet nový v té samé podobě, jaká byla před tou demolicí. Objekt je sice starý, historický, ale pokud bude zachován jeho vzhled, tak jestli je zdivo kamenné nebo jestli je zdivo z moderních materiálů, asi nehraje to velkou roli, takže jsme teda odsouhlasili to, že ten objekt může být zbourán a místo toho postavěn teda objekt moderní. V objektu bude moderní zubarské středisko, aby teda zdivo postupně někdy plesnivělo, že? A bylo narušeno vlhkostí, protože kamenné zdivo se špatně izoluje a vymýšlí tam nějaké chemické izolace a takovéhle věci. Je jedna, která ekonomicky náročné a jedna, která stavebně problematické. Takže z tohohle důvodu teda byl objekt zbourán a jestli si občané všimli, už tam teda funguje stavební firma, která teda připravuje výstavbu a pokračování té akce. S tím, že si myslím, že investor bude chtít příští rok, teda určitě někdy v létě, ten objekt určitě odevřít a začít provozovat.